Letící krajina před očima. Rychle ubíhající silnice. Vítr ve tváři, burácení motoru a pak tma. Jasný, ale já jdu hned pumpovat, vytáhněte ten. Amfuak. Přijíždějící hasiče nacházejí mladého motorkáře v obklopení svědků, kteří mu dávají první pomoc. Je bez helmy a bez známek života. Statistiky nejsou na jeho straně. Motorkáři sice zavinili v loňském roce každou 50. dopravní nehodu, ale každý 6. mrtvý na silnici byl právě z jejich řad. Rychlost a neskušenost bývají hlavními příčinami. Cestující v osobním voze, se kterým se motorkář střetl, jsou v pořádku. Airbagy a bezpečnostní pásy odvedly svou práci. Nic z toho jezdec na motocyklu neměl k dispozici. Vysoká rychlost při jízdě na motocyklu navíc zužuje periferní vidění. Jednostopé vozidlo má také výrazně delší brzdnou dráhu než dvoustopé a jízda v něm zvyšuje adrenalin, který povzbuzuje k dalšímu přidávání plynu. To vše dohromady znamená, že v porovnání s cestujícími v osobních autech umírají motorkáři při nehodách 24krát častěji. Největší počet fatálních dopravních nehod sice způsobují řidiči z praxí do 5 let, ale v poslední době zaznamenáváme obrovský nárůst dopravních nehod mezi 30 a 40. Je to způsobeno snadnou dostupností této formy zábavy, změnou životního stylu, ale zrovna tak jakýmsi zachováním věčného mládí. Ve věkové kategorii 35 až 44 let je každou třetí obětí dopravní nehody motorkář. A ačkoliv u jezdců v této věkové kategorii bývá kvalitní výstroj, nemění to nic na skutečnosti, že při dopravní nehodě jde rána u motorkáře takzvaně přímo na tělo, což bývá příčinou těžších úrazů a častějších úmrtí v porovnání s řidiči osobních automobilů. Tunelové vidění způsobené vysokou rychlostí zužuje zorné pole jezdce až téměř k nule, takže vidí jen omezený výsek silnice před sebou. A v takovém okamžiku je jezdec obzvláště zranitelný. Nejenže narůstá riziko vlastní chyby, ale není schopen včas a správně reagovat na chyby ostatních účastníků silničního provozu. Každá nehoda na motocyklu znamená výrazně vyšší riziko vážných zranění či smrti. Samotná přilba snižuje riziko těžkého zranění hlavy až o 70%. Pomáhá i kvalitní oblečení. Důležité je také být viděn, jezdit maximálně předvídatelně, brát ohled na vlastní neskušenost a řídit se skutečnou rychlostí a ne tou pocitovou. Já se domnívám, že jsem se stal motorkářem až po tom, co jsem ujel třeba 20-30 tisíc kilometrů, kdy jsem získal nějakou jistotu, kdy jsem získal ten pocit toho, že jsme s tou motorkou sladěný. Výrazně zbarvená reflexní vesta, defenzivní jízda, maximální pozornost, vhodně zvolená rychlost jízdy či absolvování kurzu bezpečné jízdy, to všechno může řidiči motocyklu výrazně pomoci k bezpečnému návratu. Záchranný vrtulník musel nakonec odletět bez zraněného. Ani dlouhé minuty oživování už na tom nedokázali nic změnit. Pohřební vůz dorazil o pár desítek minut později. Tma, která ukončila rychlou jízdu, už neskončila. Adrenalin je velice opojná látka. Na silnicích ale nemá co dělat. Asi i proto na nich nikdy dlouho nevydrží. Ty to zvládneš, CZ.